Dobrý den, mé jméno je Etarm a vítejte u mého třetího dílu z první série Let's Play Minecraftu. A co se tedy změnilo od minula? No, nezměnilo se tedy skoro nic. Jen já jsem byl za kamerou trochu těžit, tak tady máme nějaký suroviny. Máme tady přes 3,5 staku iron ore, půl staku zlata, nějaký silver, copper, tin a tak dále. A ještě tady máme, jsem si to tady takhle rozstřídil, jakože dřevo dávám do tady té truhly. A nějaký nástroje jsem našel v truhlách, v dolech. Tady máme suroviny, které si už jako nemusí nějak upravovat nebo vypalovat. Takže skoro 400 taky uhlí, nějaký to zlato, železo, nikl, nebo nikolit, silver přepálený, už tin a copper taky. Uranium. Našel jsem dva block of steel, co jsem moc rád. A máme nějaký ten redstone už konečně, když toho není hodně. No. No a co uděláme dneska jako první? Jak jsem sliboval v minulých dílech postavit si nějaký ten pulverizer a takový ty stroje. Ale ještě předtím si tady vyrobím krumpáč a budeme si něco vytěžit. Páč jsem všechny krumpáče zničil. Tak jo, jídlo. Jídlo bychom si nějaký mohli sebou vzít, ale já nevím jaký. Máme tady něco dobrýho? Asi ne. Asi si uděláme dvě houbové polívky a bude to. Dřevo nějaký? Ne, hele, tady mám dvě misky už. No a chtěl bych ještě v tady tom díle, když tak udělat nějakou farmu na melouny. Ať máme co jíst, protože jsem tam našel dvě semínka. Tak jak je vidět tady tím směrem, když tam už je ten bílej waypoint, tak jsem tam našel první diamanty. Tak tam teda teďka doběhnem nějak, tam to nebude moc dlouho trvat. No, vykopeme si je a uděláme si rovnou diamantový krumpáč. A potom se uvidím, mám level 37. Abyste mi neřekli, že jsem si ty věci hodil do inventáře a teď nevím, kudy se tam lezlo, jo, tudy. No. Teď jinak jsem, tam byl copper na stěně, ale jak jsem to moc netěžil, přece zatím nějak moc nepotřebujem. Tamhle vidíte jeden spawner, to je ten, jo, to je spider. Tady je jeden spawner ze zombíku, který jsem tady našel, tamhle kousek dál je druhej. Tam před náma ten zelený, tamten, to je ten, který jsme našli minulé díle. Jo, počkat, to není on. Spider. My jsme měli někde skeleton, no. Jo, ten je tamhle, skeleton spawner, no. Tak potom jsem tady našel ještě jeden spider spawner, který jsem si označil a tamhle byl někde druhej. Jinak těch spawnerů tady bylo hromada. Je, jsem to přešel. Protože já nevím, jestli jsem jich našel tak minimálně 20, nebo 20 snad jo. Bylo jich fakt hodně. Myslím, že to bude dobrý, kdybychom si chtěli udělat nějakou farmu. Nevím, kudy. Když nahrávám, tak si to vůbec nepamatuju. Jo, tudy. Tudy dolů. Tady je taková krásná důra. Jo, tudy. A, tamhle jsou. Jasně, tak já tam skočím tudy. Přes vodu. A, jo, jsme skoro u nich. Trantrada, a tady je máme. Naše první diamanty jsou bohužel teda jenom 4, no není jich 5. Že jsme si udělali ještě jak se tomu nadává. Enchanting table. Máme to zase nenačtený, no. Ale tak nevadí, uděláme si aspoň ten krumpář diamantový. A stejně na ten enchanting table bychom neměli žádný knížky, takže bychom nemohli si nic vyanchantit. Jo, tudy se jde nahoru naspět. Já to bych tady v tom díle taky chtěl zasadit. Nějaký ten sugar canes. Či
nám třeba do příště vyroste, kdybych našel nějaký diamant ještě. Ať si můžeme udělat, nebo ať si potom můžeme ten krumpáž netka vyenchantit. Jo, já jsem původně, nevadí. Tak teď rychle zase domů. A potom si vyrobíme ten pult. Sakra. Blbě ještě k tomu. To je zblblej. Půjdeme nahoru. Tak rychle, rychle. Jo, bych se mohl kouknout. Jo, to mám peaceful, jasný, za to se omlouvám. Protože jsem zkoušel něco stavět. Ne v tady tom světě, v jiným. Trochu se připravoval. Tak jsem si to přepl z normál na peaceful. Jsem na to teďka zapomněl, si to hodit na zpátek. No, tak rychle domů. V dnešním díle si postavíme asi 3 stroje z Thermal Expansionu, ty nejzákladnější, no podle mě nejzákladnější, super, tady už budou zombíci, páč je noc, ty nevím kterým, jo tam, že bych se najedl, jo. Au. Jo, tak rychle domů, od nás tady někdo nesejme. Tady je zombík ve zletým brnění. Já tam jako skeletoní, no, tak to je pěkný. No, my jsme skoro doma. Teďka se vyspíme. Všichni budu do postele. No, uděláme si ten krumpáč diamantový 100%, protože ten se bude potřeba. Takže musím mít nějaký tyčky, nebo listyky. Tak. No a náš první diamantový krumpáč, haha. No tak hnedka uklidíme, protože ho asi potřeba teďka moc nebudem. Diamant si šoupnem sem. Můžeme zahodit. Mohli bychom si nejdřív udělat tu farmu na ty melouny. To bude taková obyčejná, já mám tady ty dvě semínka. Budeme na to potřebovat určitě matičku. Tak si hnedka vyrobíme dřevěnou zatím. Co dál? Potom budeme potřebovat kyblík na vodu. Tady takhle. Jo, a ještě předtím, než se vůbec do něčeho vrhnem, který je taková ta obyčejná crafting table. A my si dneska vylepšíme a vyrobíme si. Teď se nepamatuju, jak se tomu nadává. Jo, projekt. Tady tu crafting table, je to crafting table z Red Poweru. A je taková vylepšená a v čem to vám ukážu za chvíli. Jen co na to potřebujeme normální, no, snad si to asi nezapamatuju. Potřebujeme přepálený stone, cobblestone na stone, co tam bylo, 4 kusy dřeva, tak to máme, co ještě, truhlu, to jsem tady taky někde měl, a ještě jeden crafting table, páč v tomhle tom to všechno vyrobíme, a jo, si počkáme na ty stony, potom bych si se mohl dát vypolovat písek, aspoň takhle, na nějaký sklo, takže ho taky budeme potřebovat. Tak jo, pamatuju si to, že nemám všechno u sebe, tak ne. Takhle, a jsem 4 kousky, jo. Máme project table, tady to si rovnou odkopeme, to už nebudeme potřebovat. A já nevím, kam bychom si to mohli dát ten. A to dám asi takhle někam sem do rohu jenom. Trošku jde to dát nad to, jde, to je pěkně hnusné. To dáme tak úplně nahoru. A to tady můžeme zatím nechat. Myslím si, že bychom si mohli vyrobit ještě jednu.
Tady byli, já vám ukážu hnedka, v čem je lepší. Když takhle otevřete, tak máte tady normálně 3x3 políčka na kraftování. Je normální, ale tady máte plus ještě nějaký menší inventář, kde si ty itemy můžete jakoby třeba nechávat. Ono vám to v tom zůstane, jako kdyby si můžete připravovat různý, nebo připravovat si prostě různé věci na crafting table, nebo na to, když chcete něco vycraftit. A tak a co ještě výhodou je, že když tady si dáte takhle nějaký recept a když z normálního crafting table odtamtud odejdete, tak to z toho normálně vypadne, ale když odejdete odsud, tak to v tom zůstane a furt to v tom máte. A ještě jak tady máte ty políčka, tam si ty věci můžete uschovávat, tak teďka kdybychom na to klikli jednou v normálním crafting table, tak nám to vyrobí jen těch 6 cobblestone slabů a to je všechno, ale když ještě z toho, z čeho se to vyrábí, jako z toho cobblestoneu, máme ještě v tady tom menším inventáři, tak se to jakoby ty ostatní cobblestony bude brát z toho inventáře, takže když na to klikneme jednou, tak to vyrobíme. A tady nám hnedko ubyly 3 cobblestony. Zase a takhle furt dokola. Je to rozhodně větší, lepší, když chcete dělat nějaký větší množství něčeho, tak si to jen celém nastrkáte, třeba redstone a takové věci. No a potom si to tady jen vyrábíte. Rozhodně to má výhodu a vyrobíme si určitě ještě jeden teďka. Co nám bylo potřeba dřevo. Ten je přepálený. Rovnou raz, dva, tři. A máme na to všechno, jak to sem dáme, to je počkat. Nejdřív to. Nejdřív truhlu. Takhle sem, jo, dřevo nám nevíde, to je jasný. Uděláme. Nechci jsem si to zase jenom jedno. Chci dvě. To udělat na půlku? Určitě jo. No už nahoru jen ty. Je. Jsem ale hňup. No tak počkáme, než se nám to tady vypeče. Mezi tím si můžeme jít nabrat někam vodu do toho belíku, který díky bohu máme s sebou. Kde je tady voda? Tady hned. Se skeletonem, tak tomu se vyhneme. Když tady nabereme vodu. A nevím, jestli mám nějakou hlínu a doufám, že jo. Se nám to vypeklo, jo. Zbytek písku a ještě takhle. Ne, naopak. Jo. Další projecting table. A dám si ho hnedka sem, takhle pěkně dva vedle sebe. No, co teď? Měl tu hlínu. My jsme si teď, když tak udělali celou tu farmu ze začátku, no, moc teda hlíny nemáme. Mohli bychom si kolem toho udělat nějaký plot, jinak vidíte, že tady mám hafo kolejí. Z těch dolů, co tam byly. Zčas to uděláme asi z tohohle. Hned jako. Se dělá plot, jo. Jo, jsem. Udělal jsem 51 plotů, no tak to je krásný. Tak to se mi zrovna nepovedlo dvakrát, no. Teda nevím, k čemu je budeme potřebovat, asi k ničemu. Zatím nikdy. Tak je uklidíme, to byl ten pěkný první fail. Půjdeme na to, kde tu farmu. Kde to udělám? Možná jenom tady takhle na straně bychom to udělali. Já vlastně budu potřebovat dva belíky. No, nebudu potřebovat dva belíky, jenom jeden. A nevím, uděláme tady na té straně, tady je takový pěkný. Jste nějak, nevím, my jsme to udělali tady takhle. Jenom 5 bloků, tady bude voda. Tady je takhle hlína. Jo, hlína musí být ještě tady takhle. Kam. Vyjde nám to, vyjde. Sem dáme jeden belík vody, skočíme si pro druhý. Jsem si mohl rovnou udělat dva belíky. Oni se
se nestratí a navíc dneska budeme nějaký potřebovat k výrobě. A hned ten druhý bodík dáme hned takhle vedle. Vytvoříme tady nekonečný zdroj vody. Jo. Je to. Když to přehodíme, tady to zryjeme ty dva jenom asi. Vidíme sem hnedka ty semínka z melounu. Může mi neuschnout. Takhle osvětlíme. Tady ne. A ještě mám nějaký kosti. Tak si jednu vezmeme a uděláme si ten bone meal. Trochu si to urychlíme. Tak to tady takhle dáme. A už udělal jsem si to takový ty dvě. Už ty větší hlavní sezeníčky z toho melounu. S kterýma se už nic teďka nebude dělat, oni jen čas od času prostě ten meloun vyroste a vyroste jakoby tady na tom bloku nebo tady na tom, já myslím, že vyroste tady na tom písku, ale já to kolem toho takhle oplotím. No, takhle zrovna asi ne. Kde je sekera? Tady. Ať. No, takhle, já bych to mohl rovnou pro. Udělám takhle. Mě to nevystačí. Zajímavé, kdybych si neudělal ty butony. Vol tlačítka. Tak. Tady budu muset udělat jedno místo. Asi jo. Tak tady. Čtyři nám chybí asi. Tak se přidělám, mohl bych tomu dělat branku. Tak. Udělám tolik a nevím, jak se dělá tam branku. Nebo ten bruch a takový, jestli ještě z jednoho. Máme se čím cpát. Já jsem se tady celou dobu cpal jenom polívkama a přes když jsem zabil někdy nějaký prase, tak nějakýma stejkama a tak. A snad to teda vyroste, no, jako vidíme na konci dílu. Ještě tady to svítím. Ještě bych mohl tady takhle uprostřed někde. Uprostřed asi ne, nevadí. A no, to je jedno, tak asi se vrhnem ty stroje, než se vyspíme. Jako první bych chtěl asi postavit pulverizér. No, hned bych vám o tom mohl něco říct. Jako pulverizér a takový ty stroje, které já teďka v dnešním díle budu craftit, tak jsou z módu Thermal Expansionu. A skoro každý stroj potřebuje nějakou energii, aby mohl fungovat. Jako ať je to z Industrial Craftu, tak z Thermal Expansionu, Red Poweru a tak, tak skoro každý ten stroj potřebuje nějakou energii. No a v Thermal Expansionu se té energie říká Minecraft Joule. A já teda hnedka si ten pulverizer zkusíme vyrobit. Pulverizer vyrábí se takhle, takže na to potřebujeme ten machine frame. Ten se vyrábí ze 4 glásů, ze 4 skla, ze 4 ironů a 1 zlata. Já ho budu potřebovat dneska 3x, myslím. Takže proto jsem si dal vyrábět sem to sklo. Dáme si, takhle to bylo, 4, 8, 12, ještě něco. No, myslím všechno, ještě to sklo to u sebe máme. Jo. A ještě u tady toho crafting table, teďka nevím, jestli to bylo i u toho normálního, nebo u tady toho projekt. Taková dobrá věc, že když tady máte ten mod Nail, který vám ukazuje ty různé recepty a tak, když na to kliknete a kliknete tady na ten otazník, tak se vám tady přesně ukáže
vlastně co tam máte naskládat, jo. No a kdybyste, já to udělám rovnou takhle, a když kliknete se shiftem, myslím, na ten otazník, tak když ty itemy máte u sebe, tak se vám tom rovnou do toho projecting table dají. Takže už jako je tam nebudete muset narovnávat a tak, že tady budete mít, tak já to třikrát vyrobím. Tady ten machine frame, to je jakoby takový základní blok pro všechny, no pro různý ty stroje z Thermal Expansionu. No a co k tomu dál budeme potřebovat, ještě tady ten redstone coil, nějaká ta, já nevím, co to je, cívka nebo asi ne. Redstone coil. No a prostě tady tu tyčku a no co tady budeme potřebovat další zlato, dva kusy redstoneu. Ještě tam byly, že se to dohromady vyrábělo z flintu, co ještě bylo potřeba, piston. A jo, a ten, a copper. Seznam copper rovnou, copper sem hodíme, uděláme si tu, tam tu tyčku. Rovnou si se můžeme dát, tady jsem ten machine frame, tady myslím takhle byly dva ty coppery, to tak jo. Tady tohleto, a už nám chybí jenom ten piston, a ten se dělá z... Jo, super, řekl mi vlastně, jestli to nezapamatuju. Co tam ještě bylo dřevo? Si vezmeme tady, jo, to je asi všechno. Jehlo. Něče se tam objevilo všude. To je divný. O tom jsem vůbec nevěděl. Kliknu s tím shiftem na ten otazník a nemám všechno u sebe, anebo máme jiný, jo, to bude tím dřevem. Že máme u sebe jiný typ dřeva, než co tam právě zrovna byl. Jo, a máme jeden piston, který máme tady. A něco dáme nahoru a máme už ten pulverizér. A já mám pro něj místo připravený tady právě dole na té cedulce. Tak to takhle odkopne. Kupnem i tady to kolo. A hnedka o tom dáme. A jak vidíte, tak vlastně sem se dávají různý ty itemy. Tady nám to jakoby přepaluje. No a je tady v tom konfiguration se dá nastavit. To potom budu vysvětlovat až v některých pozdějších dílech. Teďka vysvětlovat nebudu, to jenom vypnu. Takhle je to všechno vyplý, tady jinak je nějaká ta zásobárna na tu energii, přes většinou ten každý stroj má v sobě nějakou malou zásobárnu energie, kterou potom jakoby potřebuje k tomu, aby ty itemy mohly přetvářet a tak. No tak tady má jakoby 4800, je to Minecraft Joule, není to, že jak se tomu nadává. Furt říkám Minecraft Joule, už se nepamatuju do druhého Mega Joule. Nejsou to Mega Jouly, ale Minecraft Jouly. No a potřebujeme teďka získat nějaký ty Minecraft Jouly k tomu, aby jsme vůbec ten pulverizer mohli používat. No a ty vyrobíme, nebo ty budeme vyrábět motorama, který jsou z Buildcraftu. A teď si, jo. Ty se jmenují, jo. Stirling nějak to ono, Stirling Engine, jo, to jsou oni. Stirling Engine a jeden tady ten motor vyrábí jeden Minecraft Joule zatík, jakoby. Tak si budeme muset vyrobit dohromady. Dneska si vyrobíme tři stroje a na každý chci použít dva ty motory, takže jich budeme potřebovat 6 dohromady, jak si jich rovnou vyrobíme 6. A já teda nevím, jestli nám to vystačí, co tam bylo potřeba, jo. Tak si rovnou, tak si vezmeme všechno tady to. A vyrobíme si jich 6. A na každý potřebujeme jeden piston. Takže budeme potřebovat 6 pistonů. Ačkat, tady poskládám jenom jeden. Dřevo nemám. Dřevo, teď nevím, takhle se to dělalo. A cobblestone. Ten máme kde, sakr. Bude tady, jo. Ještě jsem tam měl nějaký to dřevo.
Já si takhle piston, ne, naopak, jo, vyrobíme si jich 6, vidíte, že se to automaticky bere z toho inventáře tady dole, což je výhoda, že těch pistonů potom budeme potřebovat víc, ale nevím kolik, tak jich vyrobím zatím jenom 6. A dál budeme potřebovat kolečka, tady ty stoneový, jako kamenný, ale ty se vyrábí tak, že musíme dřív udělat dřevěný kolečko. Musíme dřív udělat dřevěný a to se dělá takhle jenom ze 4 styků a na každý ten steam, nebo na každý ten motor potřebuji 2. Jelikož si 6 motorů, jak jich potřebuji 12. Já chci teda 12 a to mi nebude stačit. Tady vyrobíme ještě nějaký styky, to by se mohlo stačit. Šupneme takhle sem a potřebujeme 12 koleček, těch dřevěných jenom zatím 6. 12, takhle. Když tady dáme křížek, tak nám všechno, co tady máme naházený, tak nám zmizí a hodí se to automaticky do toho inventáře. Takže to potom z toho nemusíme nějak vytahávat a tak. A z tohohle budeme potřebovat ty stonový kolečka. Takže si sem rovnou hodíme nový stack cobblestone, protože vím, že tohle stačit nebude. Naházím to takhle pěkně kolem toho a vyrobíme si jich 12. Co na to ještě bylo potřeba? Sklo a další kobl. No tak sklo máme, to tam sem dáme, kobl taky. Ty kolečka takhle jenom rozhodím. Co tam ještě bylo? Piston byl tady? Jo. A máme Stirling Engine, takže si vyrobíme hned všech 6. Takhle. Ještě si tady vyrobím. Ano, nevím. Já vyrobím si jeden balík. Teďka celkem zbytečně. No a ty engine, ty motory takhle připlácu hnedka vedle toho a odkupuješ se tady ty dva kousky, tady taky jeden, dva. Musím si udělat nějaký páčky, protože ty motory musíme nějak zapnout. Takhle se dělají. Tak jo, dvě páčky. Jednu hodíme hnedka takhle sem, udělám to takhle hnusně zatím a až se potom někdy zabydlíme, protože tady bydlíme jen dočasně, tak si to potom vylepšíme a to budu všechno ukazovat a jaké energii budeme brát od někud jinut a tak a rovnou se najíme. A jak teda už, kdybychom teďka zapli tady ty Steam Engine, nebo Stirling Engine, pardon, tak se dít nic nebude, protože ty motory musíte něčím pohánět, že on nepoběží jen tak. A tady ty se dají pohánět, hodně věcma, například uhlím, dřevem, anebo lávou, když do toho normálně strčíte balík s lávou. No a když se tedy podíváme na uhlí, tak tady je vidět, že no, ale teďka jo, není to tady. Tak to je blbý. Vyrobí nám, jakoby jedno uhlí, nám vyrobí, myslím, 1600 těch Minecraft joulů, kterou můžeme zkusit. Vezmeme si uhlí, kde máme dvě uhlí. A takže ty motory jakoby vyrábí zatík jeden Minecraft joule maximálně. A tak ty nám automaticky půjdou tedy do toho pulverizéru a budou se tedy zásobovat. A my bysme, čekáme, to hnedka hodím a zapneme ho. A vidíte, že jakoby ta energie z toho motoru jde rovnou sem tedy do toho pulverizéru a tedy se to už načítá, nebo už to tady přibývá ta energie. A když se podíváme tady na ty recepty, když klikneme tady na tu šipku levým, tak se nám ukáže, co všechno se tady v tom pulverizeru dá dělat. Vidíte, že uhlí přiděláme na prášek, stone na cobblestone a takové věci. Což je zajímavý, tak cobblestone můžeme přidělat i na písek. A tak dále a tak dále, je toho tady hodně, vidíte 125 receptů. Nebo 125 stránek a na každý stránce jsou dva recepty takhle. Jo, diamond a tak dále. A vždycky je u toho vidět, kolik těch Minecraft joulů je na to potřeba. Takže když jsme chtěli z jednoho uhlí udělat prášek, tak je na to potřeba 4000 Minecraft joulů. No a tedy je ty zásobárny 4800. Nebo počkat, ne 4400 Minecraft joulů. No a tady se vejde jenom 4800, což je celkem málo. Ale v budoucnu si uděláme takovou jako větší zásobárnu, kam se to vejde mnohem víc a
z toho všeho budeme jakoby pohánět ty stroje, nebo budeme tu energii cpát do těch strojů. No a tak ještě, jo, počkat, se to, kolik to vyrobilo, ještě to furt přibývá, jsem chtěl zjistit, kolik jedno to uhlí vyrobí těch Minecraft džalů, ale asi jo, asi to bude na těch 1600. Jedno uhlí vyrobí 1600 Minecraft joulů v tady tom motoru, ale kdybyste do toho motoru hodili ten velík s lávou, tak to neudělá 1600 Minecraft joulů, ale rovnou 20 000 Minecraft joulů a vyběží to celkem dlouho. Bude to trvat dlouho, než to prostě naplní těch 20 000. No ale když tady je zásobárné ty 4000, tak jako si myslím, že je trochu, nebo že je zbytečný tam cpát, chodit někam pro lávu a cpát tam teďka takhle z začátku lávu, že nám zatím bude stačit jen dávat tam to uhlí, ona je noc, tak já se vyspím. Já nemůžu, no, pěkný. Tak je celkem zbytečný si myslím tam dávat ještě nějakou tu lávu a stejně potom ke konci to budeme pohánět úplně něčím jiným. Nebo tu energii budeme vyrábět jinak, než tady těma motorama, mnohem výhodněji. No a teď přemýšlím, co já jsem tady v tom pulverizéru chtěl dělat. No, si to teď úplně vůbec nepamatuju. No jo, tak já vám ukážu, k čemu je dobrý. Ale k tomu ještě, než vám to ukážu, jak si vyrobíme tady ten druhý induction smelter. Mám tady takhle cedulky, co vám budu dávat. Že si hnedka najdeme induction smelter. Se to vyrábí kopr, zase tady ta tyčka, tady ten frame, machine frame, který je potřeba teda skoro na všechny ty stroje a ten kyblík, který jsem si dělal navíc. No a, no, já jsem teďka zjistil, že vám nejdřív ukážu, k čemu je tam ten pulverizér. Je to k tomu, že je to jakoby, když dáte jeden iron ore do pece, tak se vám z toho hnedka vypálí takhle jeden ingot, iron. Vám hnedka ukážu. No to vám si ukazovat nemusím, až to všichni víte, ale tak uvidíte. Máte z toho jenom jeden ten iron ingot. Ale když to hodíte tady do toho pulverizéru, vidíte, že vám to takhle jede. A nevyrobí se vám z toho ingot, ale vyrobí se vám takhle z toho dvakrát pulverizet ingot, teda iron, pardon. Jakoby dvakrát. Takže to tam hodíme ještě pětkrát, protože jakoby jeden je v tom a tři jsou ještě tady, není to jak v peci, že tady je jeden a hned jak se to jakoby vypálí, tak ten jeden odsud zmizí a objeví se tady. Ale tady je to udělaný tak, že vlastně teďka se jeden vypaluje. Prostě ten jeden nevidíte, ten jeden kousek toho ironu nebo čehokoliv toho orečka bude vždycky v tom, když tady hodím. Když si takhle dám pět kusů, hodím to tam, tak hnedka mám tady automaticky čtyři jenom vidět a jeden se vypaluje. U tady té pece je to trochu jinak. A už nám tady dochází, tak já sem hodím další uhlí takhle. Na každou stranu jeden, pač ta energie nám celkem rychle klesá. Víte, že to tady klesá a nevím, jestli se to stíhá i doplňovat. No, nestíhá, nevadí. A my budeme potřebovat. Sem takhle můžete naházet teda ty oréčka a bude vám to takhle vypalovat ty pulverizer irony nebo cokoliv, třeba goldy nebo tak, a vždycky z jednoho oréčka vám to vypálí dva a tady ještě takový okýnko dole a to slouží k tomu, že je nějaká vždycky šance, třeba tady bylo, že je třeba 10% šance, když tam hodíte ten sandstone, tady ten třeba přímo, nebo ten normální, vám to udělá dva normální jako písky a je 10% šance, že vám to u tady toho vyrobí ten niter nebo nitor. A já potřebuju najít, já nevím, těž, ale tady už jsou, co to tam bylo, bylo tam někde iron, tady, jo, tady je iron, vidíte 400 Minecraft joulů na to, aby nám to vyrobilo dva ty pulverizer irony a je 10% šance, že v tady tom případě nám to vyrobí pulverizer ferrous metal. A to potom budeme potřebovat k výrobě jednoho stroje.
A to je právě tady ten induction smelter, když se sem podíváme, tak to je ten invar ingot a myslím, že se to tady někde vyrábí. Pač tady jsou dva typy, teďka nevím, který jsem měl otevřený. Nebo vůbec, jestli je to... No to je jedno.